tam. A teď sem. Počkej, já na tebe mám skočit. Ne, pojď takhle. Ahoj, vítejte u letošního 4. vydání naší školní televize. 5. prosince v naší škole chodila mikulášská parta. Nechyběly nám postavy z pekla ani z nebe. Každý zlobivý se bál a hodní byli odměnění. Recitace se jim povedly na jedničku. Všichni? Jo. Ty jsi zlobil, že jo? Ne. Jen aby. Jinak si tě červené. Snehla, František nechvátal trasinek. Jedna koule maličká, druhá trochu větší, třetí koule veliká, na sebe se věší. Napícháme uhlíky jako velké knoflíky. Oči, pusu, mrkve, nos, větší nežli nosí kos. Velkou metlu do ruky, na holky i na kluky a na hlavu plecháček, ušeku sněhuláček. Je, to bylo taky hezký. To taky nebylo. No tak to si ho vezmeme. Jo, Já si vezmeme, Mikuláši. My vás taky. Jo! tady vás nabil. Přeci teda čuchá. Ale ten se divný škleví. Ty nehlásíte. Dobrý jo. A jo. Když všichni děti musí být hodný, nebo taky mají malinko zdoby. Malinko pozdraví, že nevadí, ale zdoby hodně. Tak to musí do pekla, no. Znáte někdo z nás nějakou básník, nebo písničku? Zpíváte nám něco, nebo řeknete? Tím se zachráníte. Nikdo neznáte? Já. Kumelí se kumelí, sežíš na kopce a stráně. Nesmějte se mu. Kumelí se kumelí, sníh se s námi veselí. Hezky. Tak co? Mikuláši, sníh se na tvé vousy snáší, bílé vousy, bílý plášť, co pak pro nás máš? Hezky. Další. Těšíme se na Vánoce, nejkrásnější svátky v roce. Už, aby tady byli, aby se na nám nezpozdili. Hezky. Mikuláši, sníh se na tvé vousy snáší, bílé vousy, bílý plášť, co pak pro nás máš? Ty jo, hezky. Jako tradičně se u nás na škole odehrály vánoční trhy. Jo, každá třída pracovala o hodinách výtvarné výchovy na svých výrobcích, které prodávali. Trhy byly od 4 hodin do 6, veřejně přístupné pro všechny. Ale samozřejmě prodavači tam byli již od 15. hodiny a připravovali stánky. Výrobky jsou hezká. A tohle je jako co? Co to je? Jo. Na ty plný tyčinky. Na to zamítneš malou tyčinku. Jo. Podhořívá, tak se to padá za jeden. Takže se to dá. Teď se ještě změní roku, ne? Nebo? Ne. Takže to vypadá úplně stejně jako ty rybičky a tak. Jo, tamhle, ale to je jenom pár. Ne, pan Čorka nemá práci. Takže já myslím Martin, že je. No tak já tam se nám chodí na koně. Ano, tady už to dělám. Ale tady takhle, jo, dole jenom, tady, takhle nemůžeme, musíme mazat.
A co to je plus? Hvězdička. Péra. Kytka. A co je to? Už mají 9 slov. Postupně celý prosinec měl XS adventní vystoupení. Vystupovali 1. prosince v Benešově, 7. prosince na Sněžníku a 9. prosince v Knihovně. 15. prosince na zámku a jejich poslední vystoupení bylo zakončeno 22. prosince v Tunovské kapli ve Václavicích. Dneška vím a vím, proč mi stromku přichází. Své srdce vzpomínku a úsměv ostatním přibalí.